naše přední solistka, sestra Mary Huberto. Yeah.
do neznámých míst. My pluli, kam nás volal pán, tam nekonečné dály. My netušili zdali, podaří se malomocné dostat zpátky na Balkán. Šípáří, výkácí, dupě, škouři, je v stavbě malých prostých chatrčí. Když má i se stračou svou kadivou duhotovou, čekáme, až první chorý hlavu zpřou, pím, pím, strčí. A oni přicházeli odevšat. Dobre, husencovská, srdlá dětská, a kde jsou na hlavách? A oba kové, kteří mají k najezeným špatným sáhu. No, co sám nechápe, když jde nám každý chtěl lék na rozpad těl, nejsilnější motivací byl připoj o život svůj. Roberta, Huberta, Anna, žili jsme z vůle pán, ale ostatní se rozpadali tempem ničivý. Jedné novice jsme lály, proč se její tady chválí, ale opak i s rukou, takže držet neměla ho čím. Ne! Ano, a to není všechno. Mstivý protestantský řád vedle našich koců domorodců staví padlák. Lana říká malomocné, co si naše mise počne zvrátit osud zlý, ale věděli jsme jak. Ať to metrový věk určí, kdo bude mít ve. My máme rychlou sestru Rose, unožený od kluků, byla vzít zlý dětství, tak jsme se hlavy štětí. Kdyby jí neupadly, mohla by. Pojďte ke mně, pojďte ke mně, pojďte se, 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 pojďte se
manžel. Já si takhle vyndám. Tuhle si odložíme. A vyhráváte skládacího kapesního mini Ježíška. Ticho jako v kostele, když vyvíjí.